drunk, won't pop like this. Takže. Čau, Bagin, já jsem Kat. A čau, jsme zase zde na Twitch. Dneska budeme pokračovat pikuniku. Já myslím, že to nemá cenu dál obkecávat. A brhneme se na to. Continue. Šup. No tak. Zajímavé místo. Uí, na peníze, peníze. Zádružích mám. K čemu myslela? Ahoj, Radoxy. Co? Jo, to bylo blízko. Bylo těsné. Tobě se to nelíbí? A tento robot kácí celý les. A teď moji přátelé jsou zaseknutí. Zachraň je. Mně to připadá docela zajímavé, je ta hra. Uiii. A jak říkám, ty dohrá všechny free hry, co mám na Epiku. To znamená včetně této. Pomoc! Zachránil jsi mě. Díky těmto stupidním robotům mě sebrali, jako překvapili.
Nikdy jsem si nemyslel, že budu schopen opustit tento strom. Tak. Tento velký balvan blokuje cestu. Pozor! Piško! Aho, to je grá. Není nic lepšího než moje výbušné šišky. Hele, jednou možná budou. Když něco velkého potřebuje být zničeno. Dobře, jeden zachráněn, další zbývá. Tak, víj. Hej ty, pomoz mi dolů. OK. Uj. Budu až po cestě. Ale v práci je pracovně. Bolí mě z toho nohy, protože tam furt stojím u ténu a lepím na flašky ty. Nikdy jsem netučil, že budu zachráněn. Díky. No, lepíme na flašky takový ty etikety, které pípají při průchodu. Při průchodu těma turniketama, pokud ty to chceš ukrást. Takže se tam stýkám s alkoholem. OK. Moje crew je zpátky. Pojďme zpátky do vesnice. Va. Ten robot je stále tady. Co uděláme? Mám nápad. Ty. Díky za pomoc nám. Můžeš pro nás udělat poslední věc? Prostě kopni do toho. Pravda. Skvěle. Vypadá užitečně. Možná nám může pomoct, jako na pořád. A já nevím, neznáme jeho nebo jeho motivy. Možná ho můžeme otestovat. A uvidíme, co všechno opravdu umí. Dobře. Vypadá, že možná bys mohl být zaujatý v naší organizace. Potkáme se v klubu. Nechci do toho koše. No tak. Hop. Hop. Tak teď tu dělám bordel. Uí. Klub Bouncer mi řekl, že nejsem dostatečně cool na to vstoupit. To znamená...
Ne, ty seš. Tak, to tě vytlačím. Můžu. Ahoj, Anty. Hej. Pokud dáš nějaký dobrý sýr do tvojí těstovin, já myslím, že... Udělej nádobí po svým, no, to nevím teď, co je za jídlo, ale prosím, prosím jídle. Jinak sýr stuhne a přilepí se na tvoje... Na tvoje nádobí od těch těstovin. A to nechceš. Zajímavý. Hele, jde to, a co ty? Tento velký, to velká tvář v centru naší vesnice. Nikdy se pronášíme okolo v noci a skračí. A jakoby otřeme se o ní. Někdo říká, že to přináší štěstí. Ale nevím o tom. A je zase kamera. Uí. Ty kamery tady všude mě pozorujou. Tak tu masu tam dostanu. OK. Kartu nemám. Hledujeme si. Jo, tady zase potřebuji tohle. A to nevím, kde se ženu. Tam nedoskočím. Takhle. Nic, co u tebe. Jsem trošku zaneprázdněn. Snažím se dokončit svůj track pro moje další album. Je skoro hotový. Oh, počkej, chceš mi pomoct? Jele. Nech mě to nastavit. Je to. Pokud bouchneš do té trubky ve správném čase, když červený kruh přejede přes žlutý trojúhelník. Správně. Ta čtvrtá, správně. Do toho. Dám ti další pokus. Go. Perfekt, to bylo skvělý. Počkej, nech mě to editnout. Ježiši, hned to zpátky. A to, je to skoro masterpiece. Tady, poslechni si. Tak, co si myslíš? Tvoje část opravdu přidává něco do toho mixu. Já jsem to věděl. Díky za pomoc. Tady, No, prostě.
Pavry. Pak je ten důl. Tak, jdeme dál. Ví. Sunshine Club. Chceš vejít do Sunshine Clubu? Ano, dobře. Nech mě analyzovat tvůj styl prv. Zůstaň v klidu. A nehýbej se. Computing je těžký nehýbat. Vypadá to, že nemáš dostatečný styl pro vejti do klubu. Vrať se, když budeš mít. Interesting. Ty jsi přivnesl kůl. Blablabla. Tak, jdeme dovnitř. Tebe koupíme. Chceš koupit tyto kůl brýle? Ano. Výborně. Tak. Díky. Je tohle? Ano, tento postkář. Ten pošleme tomu duchovi. What they do. Nevím, co dělají, ale vypadají divně. Chci je koupit. X. Takže. Hustý. Myslím, že mám tolik. Viděl jsi tancujícího krále v klubu? Přál bych si, abych uměl tancovat jako on. A k čemu myslel ty, vlastně ty brýle? Mě teďka zajímalo, když jsem za ně utratil 70 těch coinů. Hej. Myslím si, že je něco špatně s mým toustrem. Můžeš se na to podívat? Co? Kdo mě, kdo si opovažuje mě zbudit mý svůje? Perpetrator, nevím co je, bude potrestán. OK, něco je definitivně špatně. Jseš připraven se setkat tvář s tou, se podívat do tou stopě? Penetrátor. Potom challenge může začít. Jste se nás nimi jiný byli. And then head rose for mind slumber, they should perish. Vezmu si tyhle brýle. Au. Tak, šup. Do háje. Aha, tady je všechno. Tam dostanu. Jo, dobrý, zaskočíme. OK. Možná silný, but, ale moje děti tě překonají. Ano, já jsem věděl, že tam mám bráchu.
A you think, že tvoje děti mě překonají? Bezkočně. A sakra. Uí. A. Tady musím takhle. Sakra. Noha je. Zničil. Není se nikam posílat nemusel. Kurže! Jsem skoro byl. Toto je ospravedlnění na časování. A nebo o štěstí, pokud to děláme, pokud to děláš jako já náhodně. Dost. Děti, vypusťte váš stek. Popravdě, netušil jsem, že nemyslel jsem si, že se dostaneš tak daleko. A musím říct, že tvoje odhodlanost mě překvapuje. Možná jsi mě zbudil pro dobrý důvod, nevím. Nečekal jsem návštěvníky, nic se nepřipravil. Nemám čaj, nemám muziku. Takže teď jsme to jenom my dva, hádám. A zase jsem utíkat zde navždy. Udělej si pohodlí. Ne! Co jsi to udělal? Ahoj, Delinku. No, odpověď. Myslím, hádám, že nebudu jistou si nějakou dobu. A to za to nic nedostanu. Já se to poprvé s touto vím, bohu čím, ale nic za to nedostanu. To jsou poměry. Jo, mě pingnou, kde mě pingnou. I think není zase tak špatná. A svoje kouzlo. Ne, já se spadnu, jsem nechtěl. Ježiš, já jsem nechtěl vejít. Demonic toast. Demonický toast. Uí, tak už jsem cool dostatečně. Ahoj, křiči, ano. Takže analyzuje můj styl. Tak si užij. O, vidím. Jsteš, máš optiku. Na šik minimální vidění. Můžeš vejít. A myslím... neber mě špatně, zlato. Drahoušku. Tohle je trend...
tento trend minulýho roku, ale blablabla. Prostě vejdi. Ne, já jsem chtěl prostě vejít. Ne. Ještě, hele, to neplánuju zatím. Hej, jsme tady. Jsi v Sunshine klubu. Sunshine Incorporated postavil tento klub v našem městě, aby udělal náš život šťastnějším. Nedivím se. Ještě jsme se nechtěli ani vidět. Ale teď, jako ne vidět, jako... Řeknu takhle, ještě jsme neměli ani pusu. Ale teď kacejí stromy. Dám se. A všichni jsou příliš zaneprázdnění tancováním, aby s tím něco udělali. Ty vypadá, že jsi na naší straně. Ale musíme být ujištěni. My nevíme, odkud seš. Mohl bys být špion tak daleko, jak my víme. Nebo hůz. Pointa je, že potřebujeme důkaz toho, že jsi s námi. Vidíš toho robota tam? Je to samozvaný král tance klubu. Nikdy, nikdo předtím se neopovážil vyzvat ho k tanci, k tanečnímu souboji. Pokud jsi s námi, neměl bys mít problém porazit ho v tanečním souboji. Jo. Zníč ho. Budeme sledovat. OK, tak jde se tancovat. Den kvárty. To jsem já. Král tohohle tanečního parketu. Chtěl jsi sem bojovat se mnou? Ha. Nebudeš mít šanci. Pojďme to udělat. Poraz robota v tanečním souboji. Kurde. Dohaj. To se mi moc nevyvedlo. Thank you.
Tak teď jsem mohl 99. Řekni, že je to tak, že jsem ho porazil. 64. 85. Já nevím. Jdem. Dostal jsi nějaký pohyby. Nemůžu přestat tancovat. Miluji tohle songu. Já vůbec nechci to za kokotinu. A docela mě to se ujalo. To je zajímavý. A... O. Vidíme, že nejseš, že se nebojíš porazit robota. Vezmi si tohle, víš co s tím dělat. Magnetic. Yeah. Jmenuje se to Pikuniku, je to od tvůrců Fall Guys, podle všeho, co jsem říct. Hej, staň. Proto to nemůžu kopat. Tak. Jdeme nahoru. Tak dolů teda. Tak teda dolů, ne nahoru. My jsme v metru. O, našel jsi nás. Bál jsem si, že... ahoj poutníku, vítej. El Burko. Co? Nikdo tomu neříká El Bunko. Ale je to bunkr. No, ne. To slovo nikdy neexistovalo. Půl, myslím si. A nevím, jestli si něco koupím. Spíš si to budu šetřit. Já, no. Popravdě... jsme ve staré metrostanici. My jsme se tady narodili. A slyšeli jsme, že Sunshine Incorporated byl první projekt. Chtěli propojit celý ostrov. To ještě nevím. Na budoucnost asi. Ale zrušili to. A předělali všechnu cílu do jejich hlavních ubytoven. A od té doby je to opuštěný. Ale musíme potřebujeme někde bezpečí na plánování našich misí. A kam roboti nepřijdou. Takže jsme tady udělali naši základnu. Následuj. Provedeme tě tu. Tohle je srdce of El Bunko. Ale no tak. Není to bunkr. A nevoláme to El Bunko. El Bunko. Tohle je hlavní místnost, kde jsme pohromadě. Za mnou můžeš najít nějaké postele. V případě, že musíme odpočinout. Ano, Delinek to vystihnul dobře. A tohle je náš briefing místnost, kde plánujeme naše mise. Musíme být super připravení, než půjdeme do pole. Jinak se může skončit neštěstím. Fejle. Jako uvíznutí na stromech. Jdeme dál. Nahoře se můžeš najít počítačovou místnost, ale protože je vždycky
protože je vždycky cool mít počítače ve skryté základně. Máme pinball na nich. Jo, ale není čas hrát. Máme naši další misi brzo. Brzo? A. Musíme začít od začátku. Možná jsi slyšel o Sunshine Incorporated. Velké firmě, která dává zdarma peníze všem. No, není to tak lehké. Pan Sunshine bere svoji pomoc vesničanům z jejich odpadků. Ale popravdě bere potřebné suroviny z každého regionu. A všechny ty peníze a peněžní věci jsou jenom aby dali pozornost od toho, co jejich roboti dělají. Takže Gonek. Nevíme, kdy budou potřebovat všechny věci. Ale co víme v tento moment je, že jim necháme, že pokud je necháme vzít všechno, vesničani budou taky brzo pryč. Ve dní nebo dvou končí z kácením všech okolních stromů a další krok pro ně bude kácet dolů vesnici. My žijeme na těchto stromech. Náš cíl je zastavit Sunshine Incorporated od všeho, co dělá. Začali jsme s ničením toho velkého robota v našem lese. Mluv s námi, pokud chceš vědět detaily. Začneme si. Nic. Tak, ty pak mám tady hledat. Výbušné šišky. Potřebujeme spoustu těchto výbušných šišek, abychom se dostali na toho velkého robota. Ale neboj se, dělám na tom. Tak, jdeme nahoru zase. Uí. Tak, tady máme tu počítačovou místnost. Co, hraješ pinball? Tak s ním si asi nepromluvím. Ale díky, aspoň díky tobě jsem se dostal nahoru. Bum. Hej, proč mi stojí na hlavě? To můžu dělat jiná. Hej! Tak asi ne.
Tak. Bum. Chceš detaily mise? Ano. Dobře. Jak vidíš, udělali jsme speciální druh šišek, který explodují při statiku. Pošleme je přímo, pošleme je tobě a ty je budeš muset kopnout do vzduchu. S trochu štěstí poletí to na robota a vybuchne mu to ve tváři. Ale robot je chytrý. Připrav se, že dávej pozor. Připrav se a dej abys uhnul jeho cirkulární pile. Pokud se naštve, bude tě chtít rozříznout prostě na půl. Zasuneme to do díry. To by si mělo děsně dvojsmyslně. Kopni velkého robota, když budeš připraven. Připrav se, možná bude naštvaný. Takže tam se nevím. Tak. Útok detekován. Obranný mod aktivován. Hej, jsme tady. Dávej pozor na robotovou pilu. Au, tak to bylo rychlý. Game over. Kopni do toho. Aha. No tak to bude ještě o to těžší. Víš, že to mám kopnout verzi. No co je zase seknul. Tak to bylo wolf pose. Au. No musím mačkat C a ne Včko. Kurde, já to toho prostě nekopu. No. Yes. Boss fight, tu má. Takže vždycky vyskočí do vzduchu. Tak tohle jsem nestěl. Vedle.
Ne, po něm. Dokázali jsme to. Majnou, že ty osady vaši. Robody pryč, naše vesnice je v bezpečí. Nemohli bychom to udělat bez tebe. Děkuju ti. Hello. Kdo seš? Jak z nás našel? Může, nechali jsme otevřené dveře. Vždycky zavírám za sebou. Dveře bylo otevřené. Moje chyba. Omlouvám se, ale můžu přijít později, jestli chcete. To není to. Tohle by měla být tajná základna. Nechcem, aby nás roboti našli. Tohle je to, proč jsem přišel. A bydlím ve vesnici hnedka vedle lese. Sunshine Incorporated posílá roboty sem, aby sbírali... jak se to jmenuje? Jo, kukuřici. Měno, za to dávají nám peníze, ale nevím. Už jsme super... super bohatí. Asi tak. Není tu moc co dělat s tím. A taky mám opravdu rád jim kukuřici. My jsme přátelství s tímhle. Tohle je stejná věc, která se děje v naší vesnici. Dělá se! Náš nový kamarád nám pomohl zastavit našeho robota. Já vím, sledoval jsem ti a viděl se, sledoval jsem vás a viděl jsem, co jste udělali. Pokud robot v naší vesnici bude pokračovat v braní naší kukuřice, budeme brzy bez kukuřice. A to znamená žádný jídlo nikdy. A nedělají vaši lidi s tím něco? Ne. Čekají na roboty, aby získali nějaký coiny. Které jsou samozřejmě zbytečný v tomto bodě. Ha. Takže se vás ptám na vaši pomoc s tím robotem. Myslím, že můžeme zkusit. Jo, jsme skvělý tým. Jdeme nakopat nějaký železný zadky. Díky. Chceš slyšet detaily mise? Jo. Takže. Nejdřív se musí vrátit do vesnice v Valley. Potkáme se tam. Slyšel jsem, že je deštivá sezóna a velký robot může se zastavit práci. To je perfektní čas ho naštvat. Ahoj Ivet. Prostě nakopej, prostě ho kopni, aby získali jeho pozornost. Potom veď ho k nám. Budeme na druhém konci volí. Já nevím teďka, jak se to přešuje. Jmenuje se Pikuniku. Připravení ho knock out.
Ale buď opatrný. Pokud se dostane příliš, pokud se dostane příliš blízko k tobě, možná se tě pokusí vtáhnout. Tak, no. Tak. Použil jsem nějaký železný pláty, abych, ne, metalový pláty, abych, a našel jsem něco pro tebe. Vem si to. Yes. To se nám bude hodit na ty kytky. Možná budeš schopen vyrůst nějaké kytky tady. A vypadáme s tím prčově. Hele, to metro se změnilo. Kde byla ta kytka? Jo, tady. Tímto směrem. Tady. Uj. No tak, musím to tam dokopnout. No tak. Yes. Vážně jsem takový imbecil, že jsem to celou dobu mohl udělat takhle. No mě jedne. Dole. Kde to jsem? OK, tak tohle je teda bludiště. A co pak máme tady? Hele? Jako měl bych dělat ten main objekty. Uf, tak teď se jak sejvnul. Tak nesejvnul. Do háje. Do háje. Já si vždycky spletu ty čudlíky. Yes. Tak. Yes. Do háje. Tak, hledáme to úplně. Jsem se nemohl chytit tam toho druhýho.
se nemůžu chytit to... Wait, what? No proto. OK, karty. Tak, až poslední. OK, tak potřebuji nějaký kód a ten bude podle mě tady. Jo, srdce. Mhm. Měj se. Tak na to nepostrčím. No ale za pokus to stál. OK. Tak. Já už vím, na co myslím. No tak. A šup. Jsme se tu dostali. Máme zlatý zub, či mají nám zlatý zub? Tak, zalijeme. Ještě jednu část jsme tady neprohlídli, tak hodně na tentokrát to nebudu tam čutat. Houpy houp.
A, vidíš, to nejde. Ježiši, zase další tancující věc. Okej, nevím, jestli mi to za to stálo. Tak. A děláme kutululu. Kam jsem se to dostal? Prostě nedělám kotululu a nikam se dostanu. Tak máme tady hra. A giant robot. Tak, odkutálíme to a šup. Jak to, jak jsem trafil? To jaký jsem gymnasta? Další mince. Ježiši, tam se zasekni. No tak. No, ježiši. Ježiš, aspoň. Takže tam na roh. Jo, já jsem počkal, teďko nejde. Yes. Tak. No tak. Tu minci seberu.
O, oh, je skvělé vidět tě zpátky. Že možná si není zase tak dobrý. Dívej se kam jdeš. Nec zpátky. All about humanity. Já si říkám, proč to nefunguje, já jsem vypnul režii. Tak.
A jdeme zase nahoru. No tak jeď. To vypadá jako nějaký turbo hodice. Šup. O, to si ještě znovu, proč jsi mě probudil tentokrát? O, opravdu si mě kopnul dobře. Doufám, že nechodíš okolo a nekopeš lidi. Už dál. O, oh, jsi tady. Je pořád tady a nemělo by být tak těžký ho naštvat. Možná kopanec 2. Tak. No tak. Host action detector. Pursuit mode. A slyšíš nás? Veď robota celou cestu sem. Postaráme se o něj. Nenech ho ti chytnout. Hezky. Hezky, hezky. No. Au, ne. Tak, další bot robot poraží. Znovu, díky za pomoc mojí vesnici. Ten byl dobrý nápad. Robot je rozhodně mimo provoz. A ty si odvedl skvělou práci dovedením ho. Díky. Poplach. Vetřelec. Poplach. Co? Toto je... Myslel jsem si, že potřebujeme větší ochranu pro naši základnu, tak jsem přidal intrusion detector systém. To znamená, že máme vetřelce. A co to dělá? Vyhodí energii. Zdravím. Potřebuji pomoc. Co? Nemůžeš vejít do dalších lidí
tady ne základny, takhle. Omlouvám se. Jsem jenom čert. Tak co potřebuješ? Bydlíme ve starém dole a já a moje rodina jsou pod jezerem. Normálně my pijeme vodu, která padá ze stropu. Ale nějak ta voda přestala padat. Má to něco společného s Sunshine Incorporated? Zní to tak. Měli bychom to jít kontrolovat. To by bylo hezky od vás. Dobře, podíváme se, co s tím je. Díkuji. Potkáme se tam. Co za divnou kreaturu. Jo, trošku bigly. Měli byste se jít podívat. Co tady ta díra dělá? Nevím, muselo to spadnout při tom poplachu. Je to jako elektrická místnost. Možná bychom mohli opravit metro? Mohla by se jít na to podívat? Hezký. Tak. Up. Ježiši. Tak. OK, tak takhle ne. Vím. Tak. A jak se ho teď teď dostanu? To mi vyšlo kdo? Ježiši, já jsem to vymyšlel. Já jsem takový. Tak. To otočíme. Tak, šup. Kabele jsme nahoru. Map padne dolů. Otočíme to. Ještě. A ještě jednou. Energie zpátky, takže můžeme řídit metro teď. Já jezdím metro. Tak. Plaška tady. Myslím si, že tady zůstanu.
nejsem akční typ člověka. A taky jsem slyšel, že tady jsou Snake někde schovaný. Didn't do too much damage. Doufám, že tam jsem si neudělal. Teď, když metro znovu funguje, mohli bychom se dostat rychle zpátky na horu. To bude fungovat. Je, ještě mám něco vyřízení. Pápa. Tak, kde pak jsem se teďka dostal? Aha. No, pošlapej mi klávesnici. Odvezme mě na hovoru. Myslím, že dohraju tuhle hru a pak se budu věnovat jenom Minecraft modteku na nějakou dobu. Protože jich mám spoustu rozehraných. Tak. No, tady jsme byl, tady. Taky jsme duchovi chtěli poslat. Tam ještě zajdeme potom. Ale nejdřív. Je to sem. Na pláž. OK. Tak dál už jen. Aha. Hezký. Aha, hledeme se. Pak to máme. Piku at the beach. Měli jsme, kolik je tu těch trofej. Tak teďka jdeme ještě za duchem. Aha, odsaď to neodevřem. Je, pak máme tu studnu, do které musíme skočit. Ok, tady nic ne. A jdeme... To metro je rychle. Je vážně škoda, že nikdo to nepoužívá. Možná se to změní, až to opravíme. Je se do přímo tady. Nemůžu se
dočkat toho, jak se smočím. Aha, nám chybí čtvrtá a sedmá. Okay. Já tady mapa. Máme klíč. Uí. Aha. Kde je jezero? Neměla by tady být voda? Sázím na to, že Sunshine má něco dočení s tím. Pojďme najít toho červa. Aha. Nepřekvapivě. Tak to je proto je proto proč je jezero prázdné. Roboti postavili hráz, takže můžou pít tu vodu. Je to horší, než jsem předpokládal. Zdravím. O, to seš ty. Viděl jsi to? Jo, všimli jsme si toho. Co můžeme udělat, abychom ti pomohli? Nevím. Měli byste potkat matku první. Matku? Kde je matka? Máme pingy. Jo, rado, jak zapnu stream. Moje matka. To dává smysl. Kde žije? A žijeme ve starým mainu hluboko pod tím jezerem. Můžete se tam dostat pomocí výtahu v kabině. Potřebujete klíč. Naštěstí jsem vám ho přines. A počkej. No, stačil jsem klíč. Víš, kde myslíš, máš ideu, kde by mohla být? Ztratil jsem mu, když jsem se kopal svoji cestu na holce. Neměl by být daleko. No. Čas kopat. Pigdy duck. Lepka. Tak. Odhalíme kost. A našel jsem klíč od kabiny. Byl to... Cítím se starý. Kde ten Wiggly... musel odejít do mainu a... Měli bychom jít taky, když máme klíč. Hej, zavazíte. OK, já si nevím, že jsem nějaký dopravní prostředek. No tak slez ze mě. Slez ze mě. No proto. Pig duck.
Takže se podíváme na druhou stranu. Tak nepodíváme. No, teďka ještě povezu všechny tři. Hezky. O, našli jste ten klik. Omlouvám se za to. Nasledujte mě. Moje celá rodina je tady. Nejsme červy. Myslím, že to budeme si zjít normální čes. Jdi napřed, budeme tě sledovat. A co pak máme tady? Le. Ježiši. Zase tentokrát tam cvící slimák. OK. Takový easter egg je tady. Já už to nemůžu vrátit. Aha. Hádám, že musíme najít jinou cestu ven. A šup a bup. Výbuch. Bum. Sakra. No musím dělat se nějak dostat. Tak. Dopi, hele. Nenávidím zaubit. Jasně. Tak. Jest další prachy. Hej, ztratil ses? Ne. No, dobře. Nikdo jsem zatím nepřišel. Lidi z tohohle města byli opravdu dobří. Jeden čas dávno začali stavit metro, které mělo spojit všechny města na ostrov. Takže to nebylo Sunshine Incorporated. No, všichni byli unavení, ale jak kopali blíž vulkánu, zbudili celé město. Nemyslím si, že kdokoliv přežil erupci. No, máme věci, které udělat. Počkám na vás u výtahu.
Jak dáme ten, co ví, tak dolů. Nebojte se, moji lidi, dostanu vás. Ten červ je divný. A Wiggly. Neměl jsem nikdy Wiggly přítele předtím. Ale pamatujete si ten kytprl, co jste našli? Myslíš Penelope? Jo, ona byla Wiggly. Ztratili, když jsme kontakt, když se změnila na motýla, myslím. Jsou to týdny. Doufám, že je v pořádku. No, no, pravděpodobně. Rychle, tím zase jdeme. Je tady. Interesting. Hej, neleste po mně. No, jakže mám pak pohybovat? Jip. Jde to na to. No tak, proč mi stojíte v cestě? A proč po mně lozíš? Tak. Ne, já jsem chtěl tu penízku. No tak. Mě z toho jebne. Tak. Ježiši. Šup. Penízka. Už jich máme zase 42. To, co jsem 70 utratil za X-ery. Když mi připomíná. Já jsem nechtěl. Jo, pořád máme ten. Že takhle to funguje. Wait a minute. Jo, už vím, jak to funguje. Hop.
No jak se teďka odsaď dostanu? Let me out! Aha, tady jsou lepky. Já jsem jebec. Tak. Matko, jsou tu. Zdravím. Ahoj. Kdo jste? Hádám, že jedno z vašich dětí nás požádalo, abychom přišli a pomohli vám s plumbing problémem. Jo, něco to má co dočinit s vodou. Jo, vím. Roky jsme vodu čerpali z trubky na stropy. Pili jsme ji, prkovali se jimi, čistili místa. Jako jsme udržovali hygienu tady. Ale nedávno voda přestala týct. A teď jsme žízniví. A místo je neudržovaný. Viděli jsme velkýho robota čerpající všechnu vodu z toho jezera. Můžeme vám pomoct s tím. To by bylo skvělé. A předtím se vás chci požádat o laskavost. Řekněte nám, jsme tady pomoci. Ernie, je jedno z mých dětí, se ztratilo. A věřím, že hledá další zdroj vody někde hluboko v minech, ale nepřišlo zpátky do teď. Ale začínám si myslet, že je v nějaké trouble. Můžete ho najít první? Uděláme to, madam. Popravdě jsem trošku unavený. Jo, já taky. Stej. Dobře. Půjdeš najít Ernieho? Počkáme tu na tebe. Chillovat s červama. Vigli červa. Let's go. Tak. Mám rád počítače. Hodně. A poprvé jsem začal vyvíjet hry. Ale to bere tolik času. Tady si můžeš vyzkoušet, pokud chceš. Je trošku stará, nebo ne, teďka nevím. Ale myslím si, že si ji můžeš zahrát, pokud najdeš konzoli. Jo, já vím, kde je konzole. V tom Dream městě. Tak. A jedeme. Worms. Našel jsem trofej. Tak jak jsme na tom s trofejma? Pořád nám chybí čtvrtá. No, čtvrtá a pak můžeme ty další. Protože nám chybí v pozadí. Tak. A minci. Brp. O, ahoj. Moje jméno je Annie.
I přes svůj momentální zet jsem červ. Já tě poznávám. Hledal jsem vodu a našel jsem tuhle skvělou zelenou fontánu. Vypadala delikátně, takže jsem se jí vypil. Ale změna nebylo to zase tak dobrý. A teď se nemůžu dostat zpátky k mojí mámě a nemůžu se... teď chci zpátky svojí mámě a nemůžu se pohnout. Pomůžeš mi? Tak. It's all about humanity.
Thank you.
is a tragedy. I'm a beautiful disaster, a reckoning. You wonder how I got this way. You think I'm someone to be saved, someone to clean up and tame. Oh, some things never change, never change. You think I would look pretty on your arm once you cover up my bruises and battle scars, but it always ends the same. Can't bear the things I've had to face. Got you crying on your knees in pain. Oh, some things never change, never change. Oh, you'll break your back to make me feel again. Stopped asking for forgiveness, cause you should know only fools tread where the angels fear to go, but you keep trying to get too close. Save myself by turning into stone, so save your judgment cause you just don't know. But some things never change, never change. Oh, they say I should feel good. Tak, jsem zpátky. Až to není piknik, ale pikuniku. Tak, šup. No tak. Ti prehl a ještě na tom bijám. OK, mám pocit, že jsem to bugnul. OK, oficiálně jsem to bugnul. Já jsem taková pepega. A kde budu pokračovat? OK. To není zase tak daleko. No tak, vylez. Skoro jsem ho tam dostal i bez toho výtahu. Čup. Tak. Šup.
Tak. Šup. A jdeme nahoru. No tak. Tak, jdeme ho do výšky. Tak, šup. No tak. Tak. A šup. No tak, vylez nahoru. Tak, hop. Šup, a už jsme skoro. Máma. A najednou se pohybovat může. Interesting. Herný, wait. Počkej, proč jsi celý zelený a kulatý? Našel jsem nějakou zelenou vodu a vypil jí celou. Nebyla velmi dobrá. O, oh, Herný. Aspoň, že jsi v pořádku. Tato červená věc pomohla mi. Díky. Nemáme vodu, ale aspoň rodina je celá tady. Myslím si, že tvoji přátelé ti něco chtějí říct. Hej, jsi zpátky. Našli jsme něco. Červy jsou fascinující kreatury. Fascinující wiggly kreatury. Podívej se na tohle. Možná se dostaneme do velkého robota s červí pomocí. Měli bychom se dostat na vrch. Tak. Můžete použít ten zvonka. Vede přímo na začátek. Tak. A co pak to tu máme? Erný. Červ Erný. Tak, jdeme nahoru. Ježiš, to mi zase přišlo. Hej. Jsi připravený bojovat se... No, let's... Hell yeah.
Jo, máme 30 x, co? A nemáme pada. Jo, nepady. Game over. Fuck. Teď už jsme si zkusili obě smrti. Dobrý. Tak teď už nemusíme... A sak. Jo, už to chápu. Musíme počkat, než mu dojde paliva. Tak. Než mu dojde teda vody. Ale vody bez vody. A musí se doplnit. Pozor, pohybujem se. Bez vody tak poslední výhyb bání. No teď to už jenom střelí, jo. Tak ne. Může bez vody. Tak, teďka už ho dorazím. Pokud to nám nespadnu, no ne, nemůžu nějak debilně jako třeba napát. A to se nestane. Okej. Okay. Sledoval jsem vás dlouhou dobu. Tohle je moc. Zničil si všechny moje roboty. Dost. Dostaňte ho, kluci. Ups. Byl si chycen. Nemysli na útěk. Sleduju tě z dalších dveří. Hej. Omlouvám se, neviděl jsem, že tohle přijde. A já díku. Kopal jsem svoji cestu sem a nemyslel jsem... A nemyslím si, že by někdokoliv slyšel. Ale tohle místo je robotama. Musíme se odsaď dostat.
Nápad? A najdu si způsob, jak rozrušit robot, rozruším roboty a postarám se o zbytek. Není způsob, jak rozrušit. Musím nějak roboty. To byly ty kamery. Tak. Co? Poutat pozornost na roboty. Neuvěřitelné. Nechal jsem tě o samotě pro 2 minuty a už si našel město, jak zničit něco. Dovedeš si představit, jak dlouho to bude trvat, než to se vyměníme. Tady je spousta papírování a to všechno půjde. Bude to trvat navždy. Yeah. Takže díky za zničení dne. Neznič ještě něco jiného. Dostal jsem klíč. Můžeme jít. Máme utýz vulkán. Počkej. Další místnost je plná robotů. Musím být sneaky, pokud tě uvidí, chytí tě. Mám ho s sebou. Tak. Aha, tam ne, tam ne. Hej, co? Nežádal jsem tě o to, abys opravil tyto dveře minulý týden. No. Pamatuji si, že jsem tě o to žádal. Překrásně veš, můžeš. Souhlasím. Ale bylo lepší opravit ty dveře jednoho dne. Sakra. Tak. Než se zavře, co už bude teď, takže jsem čekal, tak. Co jsi udělal? Vypadá to, že dělají plány pro velké město. Musíme se odsaď rovnou rychle dostat. Ne, tam je robot. I dobrý. Tady je, tam je taky. Okej, okay, takže šup. Ty jsem se dostal k robotovi. Tak. Tohle je, to je co, jak to bude vypadat. Všechny budovy, které jste požadovali, jsou tady. Kde je můj dům? Mysleli jste na můj dům? Jo, je přímo tady v tom prostředku. Vidím. Bude to připravený na skvělou erupci a doháj. Už jsme udělali, začali produkci. Nice, very nice. Měl bych to začít zkontrolovat.
Že oni chystejí si ospalit tu sopku. Všechno jim to zničím. Já erupce. O čem mluvili? Něco je, se chystá. Intruder. Je tady intruder. Tady intruder, ale... Aktivujte lasery. Nenušíte. Ne, pozor, jsem pořád tady. Tak, tady si vybereme trofej, no, takže znovu. Aha, tak ne. Aha. Já tu Čiču zabiju. Tak nejen, že mi ta kočka vzhodí hru a ještě mi vytrhne kabel od mikrofonu. Mně jedne. Ach jo. Tak já jdu znovu zapnout. Ach jo. Mně jebne fakt.
My znamo odkud budeme začít. Aha. A ta kočka mě právě teďka nasrala. Tak ti přeju dobrou chuť předem. Dobrý, začínám tady. Teď jsem malo naletěl do toho. Tak. Tak. Šup. No, to jsem nechtěl. Tak. Šup. Tak, vezme tady. Jdeme si pro dáreč. Sunshine Incorporated robot. Odstraňme zase. Můžeme jít zase nahoru. Tady projedeme šachtou. Tak. A hop. Omlouvám se. Pracovali jste jenom na tomhle pro týdny a pořád to není připravený. Omlouvám se. Mluvíme tady o novém světě. O perfektním světě. Omlouvám se. Budou připraveni na skvělou erupci. Omlouvám se. To není, na co jsem se ptal. Všichni obyvatelé z Sunshine Townu musí být perfektní, posloucháš, správně. Správně. Buďte, ujištěte se, že všechno bude připravený další, příští měsíc. Přesný, správně. No nic. Interesting. Hej, my jsme tady, pomozte nám. Co oni víš, co tady dělají? Musíme najít, jak způsob, jak otevřít ty... No, prostě. Prostě jak jim pomoct. Jo, doskočím jsem. No ale teď je nám to k ničemu. Musíme doskočit sem. Tak. Tak. Šup. Sem. Tak. No. Tak. A jdeme zase sem. Děkuju. Myslel jsem si, že tady strávíme zbytek svého života. Co se vám stalo? Pamatujete si, že jsem vyhrál speciální návštěvu Sunshine ubytoven? Ukázalo se, že to nebylo návštěva. Dali nás do těchto klecí na vodny. Dělali nám obrázky, filmovali nás. Proč?
dělali experimenty. A volali to Sunshiners. Oh. Hell. Co to je? A nebojte se, je to neškodný. Nejsou velmi chytří. Tohle jsou Sunshiners. A to, je to prostě, vypadá to jako robot, který se snaží imitovat vás dva. Jo. Pan Sunshine chtěl perfektní, ale nemyslím si, že se to dostane líp než tohle. Jsou to prostě roboti po tom všem. Takže udělají cokoliv, co Sunshine jim řekne. Ta skvělá erupce, Sunshine Town. A teď mi to docvaklo. Myslím, že jsem to pochopil. Pan Sunshine chce postavit velký město, kde budou žít všichni ti Sunshiners. A bude se to volat. To nezní špatně. Kdo to chce postavit? Chce spustit erupci sopky a vymazat celý tento ostrov. Takže to postaví na to. OK, zní to špatně. Musíme ho zastavit. Nevím, kam se tím dostanu, ale bude to zajímavé. Tak. Tak. Jup. Ježiši, já se dám všechno cvít. Pavouk. Prostě why? Why? Why do? A kvůli tomu jsem navštěl. Vždycky. Nedívím se. A já to dohraju. Jo, tady staví tu město. Zdravím. Našli jsme cestu sem. Abychom tě zachránili. Na čem to pracují? Pan Sunshine se chystá vymazat celý ostrov s vulkánem. Co? Jo, je to špatný. Více narušitelů. Zastavte právě teď. Ups. Pojďte sem. Můžeme se vypořádat z roboty. Takže to bude s... dobře na zastavení Sunshine. Vezměte si. Vypořádám. No, prostě, že já jim mám jít výtahem a oni se s ním vypořádají. Tak. Vypadá to, že se blížíme ke konci. Co? No, ty zase. Proč nemůžeš mě nechat zničit tento ostrov v míru? Víš, někdy, když chci postavit něco, tak musíš něco zničit, co už se postavil zničit. Aby to bylo větší, lepší. Brzy tento ostrov bude prázdný. A... ahoj Ivet. A
prázdné ty canvas. Nakreslím svoje perfektní city. Jak to uděláš? No, probudím tento vulkán a potopím tento ostrov v lávou. Až budu šťastný s výsledkem, moji roboti dají na tu lávu všechnu vodu, co jsme získali z jezera. Potom postaví... No jo, napiju se. Vůbec jsem dneska celý den nepil. Teda co? Nainstaluji prostě budovy, který jsem postavil. Hele! Mě by mrdlo z... Mě mrdá z toho Jump Kinga, který ho tu hraju. Občas. A nakonec tady necháme vyrůst nějakou kukuřici. Mám rád kukuřici. A tady se perfektní město. A všichni žijou míromilovně. Já a moji Sunshiners. Nebudou tu žádný nehody, žádný boj, žádný nenávist. Protože já můžu řídit všechno. Perfektní lidi v perfektním city. A ty nejseš pozvaný. Postarejte se o něj, kluci. Doháje. Než je celý znova. Hezky. Dohaje ten piku dělá. Ten papá. Neříkej, že tu stvrnu na takovýmhle triviálním souboji. Dětské hře. Pro některý možná. Tak.
A tady přichází Ernie. Auč. Ahoj, přišel jsem tě zachránit. Tady není nikdo k záchraně. Postarej se o oba. Myslíš zapnout je? Ano. Neplatím ti, abych dělal nic. Počkej. Ty nás platíš? O popravdě jo, ale není to moc... Není to moc... na to... pro... Žití, no, ne. No, co? Já jsem nedostal zaplaceno za nic. Proč já nedostávám zaplaceno? Můžete si popovídat o tom později? Já myslím, že tohle je velmi extrémní pracovní kondice a já nedostávám zaplaceno. Je, to zní špatně pro mě. To není nic, jako kdybys neměl peníze a věci. No ale no tak. Máte jenom zmáčknout tlačítko a zapnout lidi pryč. To není to tak moc. Dostanete premium a... se stanete premium občany, až moje město bude, co to znamená. 50% sleva na metro kartu. Wow, OK. Nebudu dělat nic, dokud nedostanu zaplaceno. Taky ne. Kam, ale no tak. Já se nestarám. Nepotřebuju nic. Probudím tento vulkán sám. Ale ne, chystá se zničit celý ostrov, musíš zastavit, skoč na mě. A hop. Přestaň mě následovat. Au. Do háje. No tak tohle bude ještě zajímavé. Tak teď se teda soustředím. Dost. Je čas na lávu. Možná jsem se přepočítal v rozhodování o síle vulkanu. Ale jsi příliš pozdě. Brzy láva se proteče skrz ostrov a nový svět zroste z popela. Perfektní svět. Pa, pa.
Oh, dobře. Tohle jsem neočekával. Hádám, že nikdo nechce můj moje perfektní město. Ale možná perfektní planetu. Sunshine planetu. Jenom počkám, než přistanu. A uvidí. Hele, duch? O, skvělé, jsi tady. Těší mě, že jsi dostal dovnitř. Je to dlouhá doba, co jsme naposledy mluvili, že? Myslím, jsem si jistý, že máš pořád spoustu otázek neodpovězených. To je tohle místo. OK. OK, máš otázky. Jaký je smysl tohoto všeho? Ano, dostal se to. Opravdu máš otázky. Použil jsem retorikal zařízení a nemám čas na odpovědi. Co mám dělat dalšího? OK, zastav, já nevím. Jenom protože jsem omniscient entita, neznamená, že mám na všechno odpověď. Doufám, že máš dobrý čas. Tady aspoň. Co dál? Jo, skore. Nech mě to spočítat. 1,6. Tvoje totální skore je 1,6. Upřímně, nevím, jestli je to dobrý nebo špatný. Já nevím, co znamená. Udělal jsi nějaký přátelé, viděl jsi nějaké nové místa, zachránil svět. Myslím si, že jsi zvedl velmi dobře. Ale já jen kontroluju. Nemám čas. Nechci ti brát příliš času. Možná se potkáme znovu později. Bylo to skvělý tě potkat. Měj dobrý den. To bylo lehčí, než jsem očekával. Dobře, jsi tady. Rozhodli jsme se zastavit erupci zmáčknutím toho velkého červeného tlačítka. Upřímně, a dávat tlačítko, opustit všechno, vedle tlačítka, zničit všechno, je prostě chudý design. Jsme rádi, že jsme zachrání. Kde je Mr. Sunshine? Poslal jsem ho do vesmíru. Dobře. Měli bychom být v bezpečí na nějakou dobu. Děkuji za všechno, co jsi udělal. Bylo to dobrý mít tě tu. Měli bychom se dostat z tohohle vulkánu a vzít všechno všem. Vzít všem všechno. Jdeš? Za dva streamy jsme to dohráli. Pan Sunshine.
To je i na Nintendo Switch. Jako docela dobrá hra. Trošku bláznivá. Nevím. Takže počkej. Chybí nám... Ještě, jo, ještě tu máme tu hru vlastně. A pohled pro pana ducha. Že ještě tu máme co dělat. Jo. Proč se ptáš? Myslím, že máme dokonce dva. Jo, dva. Jeden v obchodě a jeden jako normální pobočku. Tak dobrou chuť. Světlo. Jak jsme na tom s těma trofejma? No pořád nám chybí ta čtvrtá. A ještě pak nějaký další. Pošta vůbec? Ale popcorn. Ani nevím, co nám jdu. Jo, tady je skank. A, promiň. O, dáváme dřevo lidem vyměnou za nějaký popcorn. Dobrý deal, ne? Nemám. Schránky ale dám. To je jedno. Půjdeme si zahrát tu hru. Což znamená do studny? Říkám do studny? Uí.
Myslím, že to nebudu tak moc procházet, jen zahrám tu hru a pak asi přijdem na Minecraft. Minecraft. No tak. Šup. Aha, zajímavá hra. Parky bych možná někdy měl mít. 10. Dvacet. Ne. 22. Tak, jedna, dva. Aha, je. No paní. Jedna. A. Pravda. Ještě tak nějakých vlast mít vůbec. A tož pak vodku. Hele, já už jedno z těch věcí mám splněný, ale nemám to první. Nemám prachy, ale 18 plus mám. Ježiši, to dopadne. Jak už jsem říkal, nejpozději na maturáku. Jak to myslíš? Rozumný. A mám nový rekord. No nevím. Možná tak ty. Někomu možná bychom se zastavili navzájem, ale... Vortexy, no... Zdravím. Počkej. Kdo jsi? Wait a minute. Kdo jsi? Proč tady máš VIP? Jo, ahoj. Ježiši. Ahoj Davidku.
Kde ty se tu bereš? Sakra. Piješ? Tak to je dobře. Hele. Dokud mi jsem Ivet neposlala, že se mám napít, tak jsem prakticky nepil. Hihihi. No jo. No, tak to ti přeju dobrou chuť, Anty. Ivet, jseš tu? Tak, šup. Oh, hi. Šup. Jaký možná? Tak se napij. No vidíš. Hele, co pak tu máme? Jo, to je ta veverka. To je to pikuniku. Hra, kterou jsem před chvilkou dohrál, teď se tu jen procházím kvůli secretu a trofejím, ale myslím si, že to za chvilku utnu a přejdu na jinou hru. Já nevím, na kterou, na tu pohočku. No nic, ukáže, jak na tom říct, s trofejím, ale jo. No, teď nám chybí ta čtvrtá trofej. My máme všechny do 11. Zajímavý. Objective the end. Hele, jak myslíš, že jsem skončil tady u toho pikuniku, nebo co to je? Stejně.
Okej, okay. Mi zajímavé, jaký je to tady ten koop, to je... Jo. Aha! Že na to potřebuji i kontrole na tento koop. Tady tohle je, ne, na Epiku. Ale není vůbec, to je taková dětská hra. Hele, já nevím, já jsem, ale popravdě, já jsem Escape z 15, ne? Escape from Tarkov nikdy neviděl, ani tak. Takže počkat. Jo. Ještě dopíšem tuto hru do dohraných her. Patrik Turin to právě teď hraje, to je Escape from Tarkov. Jako je to zajímavý, trošku praštěný, ale zajímavý. Na závěr si dáme kup. Upravit panely. Kdy úterý bych měl někdy odbnovit, tak 55 pikuniku. Teďka ze kdy to je hra pikuniku 98%, to se ryba z roku 2019. Já tomu dávám takových 8 z 10. A dneska je 10.7.2021. Už docela dost her jsem dohrál. Když se na to podívám. Hezky. Hezky seznam. Ty posly smrti si někdy dáme znovu. Protože mi to baví. A ještě furt nám tady zbývá Half-Life 2 epizoda 2. Dohrá. Takže tak. Jedna amnézia. Nepomáhá tu druhou amnéziu. Měl by to být obě amnézi. Rogue Legacy, Celeste, Undertale, Bad. Tady, druhá amnézie. Borderlands 2, Cube, Superhot, Lifeless Planet, Hue, Limbo, A Short Hike, Oddworld, Alan Wake's, American Nightmare, Gone Home, Tacoma, Yutuna, Inside, The First, Rusty Lake, Samoros, Hyperlight Drive. Docela dost her. Jo, je to ještě furt mám ty kapky a no to... Tohle... Bro, za cicipy. Za ty donaty. To. All time, když se podívám. To má taky Radox 31693. 342 sledující. Je momentálně na streamu, hezky. No ale počkat, takže počkat. Ahoj Deninku, přišel jsi zrovna nakonec. Počkej. Escape.
Ježiš, jak se to jmenuje? No, to je jedno. Pa. Nic se nešlo. Yes. Aha. Když se to vůbec za hru? Hardcore One Action RPG Simulator. Zajímavý. Já jsem ještě nedohrál ani prvního večera. Ježiši. Pitomej s tým, no. Já jsem ještě nedohrál ani prvního večera. No nic. Já nebudu zapínat další stream. Já další hru. Ještě se... Asi... No. Bych to ještě mohl udělat. Můžu se počkat. Twitch tracker schválně. Jak jsme na tom na Twitch trackeru. On to totiž zaznamenává jen některý streamy. Včerejší stream to třeba nezaznamenalo. To zaznamenává jen streamy, které mají nad 5 lidí. No. Hezký, jo. Tohle je hezký. Tady ta špička těch followerů, že když jsem měl v jednu dobu 4522 followerů a pak to zase spadlo. To není z toho důvodu, že by mi ne, tam, že by mi dali follow a zase dali unfollow. Prostě jsem dostal raid botů. Jej. A to nebylo, to není jedno, počkej. We have more. To není jednou, co jsem dostal. Raid botu. Já jsem potom chvilku dostal zase raid botu od přímo od Darkyho.